Vracíme se na městský stadion ve Vítkovicích, kde před malou chvilkou skončil tradiční přestávkový zápas malých fotbalistů. Luboši, ty jsi byl velmi rád, že proběhnul tenhle zápas v historických dresech, protože na to chtěli upozornit také fanoušci, konkrétně spolek Baník Baníku. Je to pro mě obrovsky pozitivní, že i ty malé děti vedou k tomu, že ten klub má nějakou historii a že nechtěli urazit Bohemku, že vlastně vždycky se nastupuje v dresech hostujícího týmu, ale naopak chtěli ukázat dětem trošku té historie a bylo to i vidět krásně, jak vlastně potom se šli radovat s fanoušky, z Baníku a ty děti nasávají tu atmosféru prostě už teď a je to jedině dobře, protože tím, že to takhle zažijí už teď jako malí, tak budou mít obrovskou motivaci se jednou tady na to hřiště postavit jako aktivní hráč a fanouškům prostě potom dát zase tu radost toho, že ty góly budou dávat tady oni v tom dospělém věku. Ano, byla to vzpomínka na první historický titul z roku 76, z té doby byly repliky těch dresů, ale teď už v nynějších tričkách vidíme hráče Baníku.